Nazdar závisláci. Jsem rád, že sedíte opět u svých nadupaných beden a našli jste si cestu k tomuto videu, protože tady máme první díl na tuto skvělou hru Last of Us. Dostal jsem se k ní poměrně až pozdě, protože většina lidí už ji má dotočenou. Ale co, hlavní je, že to tady je. Co k téhle hře říct? No, je to hra, prostě kterou, kdo umí anglicky, tak si přeložil název. Poslední z nás, což asi došlo všem, kteří umí anglicky aspoň trochu. Je to vlastně o dvou lidech, hlavní, jako hlavní postavy jsou dva lidi, Joel a Ellie. Možná byste řekli, že Ellie je jeho dcera, ale to později poznáte, že to tak není. Nebudu vám říkat, možná, že jste už viděli od Mazeho nebo od někoho, ale takhle to prostě není ještě. Nebo je, bude to tak, ale není to tak. Nicméně, hra nám právě začíná, takže se můžete koukat. Naughty Dog Game. Jinak tohle to je jeho dcera. Hodně se mi tam líbí ta čeština v tom. Jako není sice mluvený český, ale ty český titulky. Ale u toho nemusím pak tolik přemýšlet, kdyby to bylo anglicky. Dobrou noc. Nazdar. Zdarec jak svině. What are you still doing up? It's late. God, what time is it? It's way past your bedtime. But it's still today. Ale ještě není zítra. I do not have the energy for this. Here. What's this? Your birthday? Máš narozky, Co pak to asi bude? Hodinky, čo ti jebe? Na swag. Ale? Nejdu, tak to naštve. Ha ha. Ha ha. Takže fungují. Drugs. No, prodávám tvrdý drogy. Super. Ha. Yeah, you wish. Zase usla, jo. To je pěkný poleno. No jo, taky odnes. Grafické zpracování hry se mi hodně líbí. To jako, pro ty, co říkají, že prostě grafika je na nic na konzoli, tak tohle je prostě výjimka. Prostě tohle předčívá všechno. A telefon. Jaký kokot by nám volal v tuhle hodinu? Stříňa Tommy, Něco se? Co? Něco se posralo asi. Nebo se posral on? To zrcadlo, lol. Jak chodí úplně... Hele, Messi! To tady necháme, s tím půjdem. Aha. Zapomněl jsem mu to dát. Congratulations. Milý táto, něco ti řeknu. Pořád tu nejsi, nesnášíš hudbu, kterou mám ráda. Pohrdáš filmy, které se mi líbí. A přitom pořád dokážeš být každý rok nejlepší táta. A jak to děláš? Krásné narozeniny, tatínku. Miluji tě, Sára. Jak pěkné od ní, že? A jak si ten balon? Musím trošku naskillovat. Jdeme. Můžu dostat ven? Super. Tati. Běž, Messi. Kupni do něj. A ne zpátky. Kam ho táhneš? Jsi blbá. Hello?
Super. Schody. Zkusíme fyziku balónu. Jak může být zase za náma? Daddy? To je vodění balónu. To je paráda. Kam to zdala? To se původně zdálo být, cože? Live. Breaking news. Infection in spread to Austin. Wow. Aha, to bylo... To bylo to kousek od nás, lol. Asi bych měl začít zdrhat. Bojíš se? Já chci ten balón kopnout dolů. Je ti zima? A tak ho asi nekopneme dolů. No nic, jdeme. Škoda. Nevyšlo nám to. Asi to je bugnutý. Nikde. Policajti. Já jsem tady, ale... Asi zdrhali, nevím. Možná. Televize. Hele. Telefon. Co se by proč jsem baterky žádný signál? A jak mu mohl se posílat SMSky a volat mu, když nemá signál? Aha. Aha. Divné. Divné, no. Před 4 minutama. Mu psal SMSku a on nemá signál. Jo, hele, lednička. Série. Přijdu domů až pozdě v noci, tak si klidně objednej nějaké jídlo. Dáme si pizzu? Nechávám tady něco. Všechno sežral, bo. Prase jedno. Ta grafika, lol. Běž, běž, Sáro. No, táta. Přišel z nějakého nočního jobu, úplně mrtvej. No jasný, jsem v pořádku, to by zase mělo být. Ne, vůbec, nikdo tady nebylo, jen jsem měl prostě house party, no. Proč? Co je ve dveřích? Vím se ní. Co je s Cooperovýma? Lol. Jimmy Cooper? Lol. Už to nehoukámo. A mluvit se zombíkem, tak to je trošku... Trošku challenge mluvit se zombíkem, aby vás nesežral. No, nechal jsem ho jít normálně. Což asi slepá. Rozumím, jasný. Pohoda. Chill. Tommy. Už je tady strejda. Jdeme ven, šup rychle, pryč vozať. Ne, vůbec to nevím, jen když tam nás napad zombíka, ale jinak to vůbec nevím. Čekný volant, kámo. No dobrý, super, jsem v pohodě úplně, běhají tady zombíci, ale... S tím jezdí jak s tankem, to kdyby měl pásy, to otáčí. Tak to je super, že takhle může otáčet, tyvo. To je story 3. Jo? Co říkali? To teda se dálnici? 71 Ilja Kovalčuk. Hospitál doprava, dobře, jdem do nemocnice. Nemluv o tom, úplně rozsekanou. Mám vzadu malou holku a úplně rozsekanou, no. Našli rodinu. Lol, nezvládl řízení, narval to do stromu, na místě 2 mrtví. Oh,
Hasiči jsou někde na cigaretce, na pici. A tady jim hoří barák. Paráda. No, of course not. How do you know? They said it's just people in the city. No, se to netýká, to je super. To je super. Jedeme. Jo, jasný, budeme v pořádku. Hele, zombie. Ne, to je nějaká rodina na výletě, já se jdu někam pryč. No, to je určitě zastavím, blbečku. No, to se zbláznil, no, že ti budu zastavovat. Město. Zajdem do Kauflandu. Třeba budu mít výprodej, když tady jsou zombíci. Sanitka? Nemocnice. Jsou tam zdraví lidi? To je hodně špatný. Nemá SPZ-ku, to bych ho hnedka sejmul. Velmi bych nechodil, kámo. Aha, já to říkám. Pěkný kluk, no. Naštve. Dělej to mi, vole. Dělej, vypadni. On běží za náma? O, dement, vole. Co ti jebě? Se na to šlápnu docela, co? Jsou zombíci? No jsou zhulený, ožralý všechno. Ten ksík, ty se podíval, ne? Hele, živej negr. Ten trošku jde na paras. Zombíci, co je? Vole, myslíš, že mi to sere? Jasný. Fuck. Bouračka. No, tak tohle je nepříjemný. Tati? Hej, tati, cože? Lol. Co už mu fungují ty hodinky? Vykopli jsme přední okno. A musíme zdrhnout. Už tam není, už jdu sežral, jo. Se nepůjdem podívat. Wow, co ti jebe? Díky tomu. To bylo zrovna náhoda, že ho nekousnul, tyjo. Se jdu jen po krku. A jasný, fraktura nohy. Jo, měli bychom běžet, to máš pravdu. Lol, to by huslu asi, ne? Je v tom autě? Sežranej pěkně. Neblokuj mě, blbečku. Demente, spadni, vole. Lol. Zavři oči, to bude lepší. Lol, trošku světa neustředí. No, utíkám. Je jasný, sedni si tady, no. To bude logicky si takhle sednout. Ježiši. Poloční šichtě úplně na káry, jasný. Běž ale Tome. Nevím, jestli ten trička jsou asi ségry. Ale běží od sebe. Trošku světla neuškodí. Fuj. Čekám, vole. Přes popelnice. Čo ti jebe? Trapak. No, taky odkopni popelnici. Hele, kluci. Wow, oni jsou za náma. Hele, hospoda, která mám otevřeno. Super. Jsem teď jedna, která mám otevřeno i při zombie apokalypse. Jo, jasný. Zapneš bolt mod a běžíš, ne? Hele, most, tam by to mohlo být v pohodě už. Běž, už tam skoro jsme. Utíkej, Joely. Co? Já to taky slyším, že jsou blíž a blíž. Tady někdo potřeboval sanitku asi. Asi ty?
Jsi taky zombík, co? Jasný. Tak si mě chyť, blbečku, vole. No jasný, že mě nechytneš. Ah. Dobrou čečku dostali. Jsme v bezpečí. Co chceš, vole? Jsi se švoják, že máš samou pohledu si pán? Co mi jako uděláš? Stojím, no. Nebojím se tě. Nejsme nemocní, no to je jasný. Potvrdím postup do playoff. Ne, asi, má sebou velkou holku. Ne, to nemyslíš vážně, ne? Ne, to je vtip. To je ocas. I'm party, trošku vedle, kámo. Nesiť mi do očí, to se nedělá. A to stal. Headshot. Oh no. Co ne? Sáro? Nechutný zvuky. Listen to me, I know this hurts. You're gonna be okay, baby. Stay with me. I'll pick you up. No, asi nebolí, tady dostaneš SMGčka nebo co to bylo, ty vole. Aha. Tak, teď už asi chápete, proč jsem říkal, že nebude, že Ellie není jeho střela. Střela. Dcera. No, a tímto bych asi první part taky ukončil, takže pokud se vám toto video líbilo, nezapomeňte opravit palcem nahoru, je to taková menší ochutnávka na další díl. A pokud se vám to líbilo, nezapomeňte se na mě koukat i příště. Prosím bože. Takže tímto se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme u dalšího dílu. Zatím nazdar.